Před dnešním utkáním Sparty s Hradcem bylo jasné, že k žádnému posunu v tabulce už nedojde. To ale neznamená, že bylo méně důležité než ta předchozí. Proto vyběhly oba tábory zhruba ve 30 stupních k poslednímu zápasu v této sezóně. A jak to dopadlo, se dozvíte nyní. Ešte pred začiatkom zápasu boli za 100 ligových štartov odmenení 4 hráči. Jan Kuchta, Asger Serensen, Kan Kairinen a Jaroslav Zelený. Na prvý gól sa nečakalo dlho. Po krásnej prihrávke Čiháka sa Dávid Ludvíček vyhol offsideovej pasci a z očí voči brankárovi Surovčíkovi sa síce na prvý raz nepresadil, ale s dorážkou už nemal žiadny problém. Strelil tak svoj prvý gól za Hradec Králové. Konečně. Jsem strašně rád. Nevěděl jsem, jestli to byl offside nebo ne, takže to je bohužel teďka s tím varem takový, že to člověk ani vlastně neoslaví, ale byl jsem šťastný, že jsme mohli jít do vedení. Domáci vážnejšie zahrozili až v 29. minúte, keď sa po neistom výbehu výska k hlavičke dostal Albion Rahmani, ale brankár si s jeho pokusom poradil. Vyrovnanie však prišlo len o pár minút na to. Martinez vyviezol balón, prihral Kuchtovi, ktorý sklepol Mercadovi a ten excelentne zakrútil loptu na vzdialenejšiu tyč. Rodák z Ekvádoru sa presadil tak druhý zápas po sebe. Ano, řekl bych, že to je jeden z těch nejkrásnějších gólů, co jsem kdy vstřelil, ale je potřeba na sobě dál pracovat, abych je dával pořád, protože to je to nejdůležitější. 39. minúta priniesla krásny moment. Haraslinové typické zakončenie na zadnú tyč predvídal brankár Vízek a nádherným zákrokom tak zabránili Sparte do vedenia. Hneď po polčasovej prestávke sa presadila Sparta. V 48. minúte prekvapil Albion Rahmani, ktorý to zobral na seba a spoza 16-ky vyslal krásnu trefu do výskovej brány. V 59. minúte sa do pokutového územia dostal Albion Rahmani a prudkou strelou takmer skóroval. No proti bol však brankár v otroku. K ústrele sa ešte dostal John Mercado, ale bránku netrafil. Na konci 70. minúty sa pokúsil zakončiť Tomáš Petrášek. Využil svoju výškovú prevahu, no hlavičkou mieril len tesne nad brvno. Sparta si svoj výsledok ku koncu už postrážila a zvíťazila 2-1. V celkovej tabulke tak skončila na 2. mieste a Hradec Králové na 4. Myslím si, že s tou sezónou můžeme být spokojení, když jsme dneska prohráli, což jsme nechtěli, ale ta sezóna prostě byla skvělá. Já za to těm hráčům děkuju a i těm fanouškům, kteří dneska přijeli a byli prostě skvělí, toho si strašně moc cením. Ale jo, když to vezmeme na konci, tak jsme měli převahu od první do 90. minuty. Bylo to o tom, jakou výhru získáme. Je důležité, že jsme zakončili sezonu vítězně. Duel medzi Spartou a Hradcom Králové skončil 2-1. Sparta prehrala jediný z posledných 18 vzájomných zápasov. Albion Rahmani skoroval 11-krát v sezóne. Dávid Ludvíček strelil svoj prvý gól v tejto sezóne. Naposledy to bolo 7. prosince 2024 proti Jabloncu.